přístup no sousedů, sedm lidí ve vile, každý z nich je de sám sebou. Ta Nutella pro mě byla vším. Měla můj vztah se Šimoňkem posunout na vyšší úroveň, někam dál. Jakoby prostě ta... to ovzduší, ta atmosféra je tady taková... Ten by... Nechápu, proč si všichni hádají, když můžou žít v lásce a harmonii. Takže Šimoni. Šimoň? Já nejsem Šimoň. Jsem likvidátor. To mě a to taky štve. Chtěl bych to víc temna, metalu a hlavně moji motorku a mého miláčka. No já si jako myslím, že bys se jim měl přiznat. Ale nechtěla bys teď třeba, jak bys něco, když to, si bys nechtěla něco z toho. Ty mě jako balíš? Ty prase víš, že mám přítele? Znáš Šimoňka? On tě zabije, až mu tohle řeknu. Uvažit! Šimonku, prosím tě, on mě začal... Baby, není nás vidu bazénu? To si ze mě děláš, prasátko! Ty jsi o nás ještě neřekla? No... Co neřekl, jak jsem mohl? Ježiš, kočičko, uklidni se! Já ti dám kočičko, já tě zabiju! Jeden píšťálka, Baby, nejde jeden, Nechápu, z čeho je Violetka tak naštvaná. Je úplně normální, co jsem s Bukyškem prováděl. Ten šuník! Violetko, uklidni se. Nestojí ti za to. Nesmím si s něho udělat nepřítele, víc na mě toho moc a mohl by to proti mě použít. Dá se říct vlastně, jak když... no, víte co, taková... Tak to vidíte, připadá vám to normální? Co to kur... je? No, tak... Je party. Takže to vaření už jako nic. Tak to jsem si to nepředstavoval.
Myslel jsem, že Violetka pochopí, že Šimoněk už je jenom můj likvidátor. Je tu hrozně moc negativní energie. Takže asi tak, no. To je asi všechno.